Dobrý den, já se jmenuji Martin Kunc a přišel jsem vám povídat nějaké zajímavosti z našeho penetračního testování. Možná si někdo že zhruba před dvouma rokama jsem měl podobnou prezentaci taky na penetrační testování, tak teď vám aspoň povím, co se od té doby změnilo, nebo aspoň z těch zajímavějších střípků. Eh, jeden z takových úspěšných útoků, sčítal v zásadě všechny tyto body, které jsme zřetězili dohromady. Začalo to jednoduchým SQL injectionem, který fungoval na webové stránce a SQL engine byl MySQL, čím jsme se dostali až na čtení zápis souborů. Bohužel uživatel, který mohl ty soubory číst nebo zapisovat, byl samozřejmě stejný jako ten démon, který na tom serveru běžel, to znamená uživatel MySQL. Není moc složek pro nás, které by byly zajímavé na zápis. Občas se najde nějaké, nějaké, které jsou zajímavé na čtení, ale furt nám to úplně jednoduše ne, neumožňuje postup dál v tom penetračním testování. Naštěstí jsme našli složku pod řídkou Uploads, která z nějakého důvodu byla důležitá pro tu webovou prezentaci a dali se tam nahrávat různé webové přílohy, například obrázky nebo dokumenty. A následně i v PHPčku, co jsme si tam prošli zdrojové kódy, tak jsme zjistili, že to mají velice pěkně ošetřené a že pro nás není možné tam nahrát něco, co bychom následně mohli zneužít. Naštěstí, protože jsme měli možnost zapsat ten soubor pod uživatelem MySQL, tak jsme si tam mohli nahrát WebShell kterým můžeme vzdáleně ovládat ten uh, server a můžeme mu uh, zadávat různé příkazy, které on vyplní. A následně z toho pak můžeme profitovat, čímž jsme vlastně získali uh, uh, execution uh, rights na tom daném serveru. Uh, tentokrát už pod uživatelem Apache 2, jestli se nepletu. Uh, Druhá kategorie střípků je určitě to, že hádání hesel je v dnešní době stále velmi silný nástroj a stačí poskládat kvalitní slovník, sehnat si seznam, ideálně seznam uživatelů nebo seznam e-mailových adres daného zákazníka a můžeme pak následně dost často neomezeně zkoušet různá hesla. V jednom případě se nám dokonce stalo to, že u webmailového řešení daného zákazníka jsme našli jednoho uživatele, na kterého jsme byli schopni se přihlásit naprosto libovolným heslem. Bavili jsme se o tom se zákazníkem, myslím, že se nám to je snažil vysvětlit, ale já jsem to přeslech a nikdo jiný si to nepamatuje, ale bylo to rozhodně zajímavé. Ještě jeden z střípek, který tady nemám zmíněný, tak u jedné organizace, u jedné příspěvkové organizace, tak jsme na jejich webových serverech, které byly jako vlastněny přímo, přímo jima, tak jsme tam našli e-shop z korálky a nějaké soukromé zahradnictví, že tam byly webové prezentace firm, které s tím vůbec nesouvisely. Co nás trošku mrzelo, tak je, že doposavat nikdo neměl z našich klientů zájem o phishing. Čili, aby jsme vyzkoušeli jejich zaměstnance, jestli jsou odolní, jestli nebudou chtít zadat přihlašovací údaje do jiných stránek, nebo jestli by nám dokonce spustili nějaký soubor, který by jsme jim poslali. Letos jsme měli prvního klienta. A podařilo se nám lapit, aspoň podle našich propočtů, jednu třetinu zaměstnanců dané firmy, Získali jsme jejich přihlašovací údaje a uh, ta firma jsme byli my. <rý> <rý> uh, byla to v zásadě reakce na předchozí phishingový incident, který byl daleko, daleko jednodušší než to, co jsme prováděli my. V zásadě to byl typický e-mail, kde se psalo, dochází vám místo na vaší e-mailové schránce, klikněte zde, abyste si poradili s administrátorama nebo něco takového. Bohužel může se to stát každému, u nás se to stalo, došlo k zadání přihlašovacích údajů, naštěstí incident jsme prověřili opravdu důkladně, než nedošlo k dopadu na registr, nedošlo k narušení žádných důležitých služeb, takže jsme to nemuseli hlásit nikam dál. A na základě tohoto jsme došli k názoru, že je potřeba zvýšit povědomí o rizicích phishingu a že se pustíme do no něčeho takového, co mělo tento následek. Jak jsme to provedli? Provedli jsme to tak, že jsme napodobili komunikaci řediteli, ředitele. Čili Brali jsme to tak, že se útočník byl schopný dostat do e-mailového účtu pana ředitele, přečíst si jeho předchozí e-mailovou komunikaci a na základě toho velmi věrohodně napodobit jeho styl a tak, aby tomu zaměstnanci věřili, což už je velice pokročilá technika. Ale stejně jsme se do ní pustili. A rovněž jsme navázali na předchozí hromadnou komunikaci, to znamená, že uživatel už měl další bod důvěry, proč věřit zrovna tomuto e-mailu, protože jasně předchozí e-mail byl taky od pana ředitele, tak pravděpodobně to bude stále on. A jak jsem říkal, šlo o ekvivalent kradeného účtu. Což znamená, že jsme se nesnažili podvrhnout zdravou e-mailovou adresu, ale opravdu jsme to nechali pana ředitele poslat. Další z důležitých bodů bylo to, že jak donutit lidi, aby nad tím moc nepřemýšleli, tak se tam přidala časová, časově limitovaná soutěž, kde šlo o prvních deset úspěšných v nějaké minisoutěži. Hlavní, hlavní slovo v tom to měl kolega Edward Reitard, který vám před chvílí přednášel, který dal dokupit tu webovou stránku, která byla velmi věrná tomu, co obvykle používáme ve firmě. Takže opravdu to bylo těžké poznat. Co, jsme, co tam zůstalo za chyby, pomocí kterých se to dá odhalit? Bylo tam jiné formátování textu. Troufnu, já jsem si toho osobně nevšiml. Znám asi jednu kolegyni, která je taková puntičkářka, která si toho všimla a nevím, nevím, co na to ostatní, to jsem se neptal. Chyběl tradiční podpis pana ředitele se všema těma s repetičkama na konci a URL, které, na které uživatel měl kliknout, vedlo na cizí stránky, tudíž nebylo to rozhodně nic.cz nebo něco, co by, se, co by souviselo s naší společností, sdružením. pardon. Co bychom vyzdvihli, je, že spousta uživatelů, kteří, našich uživatelů, kteří zadali své jméno a heslo, opravdu ten incident řešili dle postupů, který máme nastavený, to znamená, že informovali administrátory, založili na to ticket, takže my jsme byli informováni, že k, ně, že k něčemu takovému došlo a změnili se heslo což je možná to nejdůležitější. Tady ještě dodám, my jsme nezachytávali hesla uživatelů. To nám přišlo už jako příliš, No, že by nás nemuseli mít rádi. <laughs> A, ale zachytávali jsme délku, aby jsme z toho aspoň něco měli, tudíž jsme byli schopni pak poznat, kdo zhruba tak má jak silné heslo. Samozřejmě, když by tam dal někdo dlouhý řetězec, tak by jsme na to nepřišli, ale i délka hesla může něco prozradit. A rovněž bychom tady pochválili naše administrátory, kteří velmi rychle zareagovali a připravili pravidlo, kde zablokovali IP adresu, na které byly hostovány ty stránky, kde docházelo ke krádeži, krádeži těchto údajů. Tak, pak bych tu rád zmínil jeden z případů pentestů, o kterých můžu mluvit, protože to jsme byli opět my. Dostali jsme za úkol otestovat Turis Omnia. Což bylo pro nás malinko nové, typicky testujeme ať už, ať už celé sítě nebo webové prezentace. Tady jsme dostali zařízení, takže jsme se soustředili především na minipoty. Nešli jsme ani tak po stopách OpenVRT, ale spíš na to, co jsme si tam přidávali v rámci našeho združení. Takže jsme se soustředili na minipoty, vyzkoušeli jsme si na nich fuzzing. Bohužel nic z toho nepřineslo žádné rozumné výsledky, respektive rozumné. Žádné výsledky, o kterých, by, o kterých bychom se mohli odpíchnout dál a mohli ty dané služby nějakým způsobem zneužít ke spuštění nějakého našeho kódu. Ale nezůstali jsme pouze u tohoto. E, šli jsme i tak daleko, že, jak jste již možná dnes slyšeli, e, na Turisu Omnia je blacklist, který dává dohromady IP adresy, které jsou blokované, protože na základě nějaké předchozí činnosti byly určené, jako že dělají neplechu tak nás napadlo, jestli by se nám podařilo do tohoto systému vnutit v zásadě libovolnou IP adresu. Vyzkoušeli jsme to tak, že na jednom, jedné krabičce Turis Omnia jsme se připojili na nadřazenou síť a tam jsme si přiřadili IP adresu, která se nám zlíbila, z veřejného rozsahu. Tam není nic, co by nám v tom mohlo zabránit. A routování jsme nastavili tak, aby jsme byli schopni z toho libovolného rozsahu, kde máme svoje virtuální, uh, virtuální stroje, aby jsme byli schopni pingnout nějšku ten Turis Omnia, který jsme testovali. Jsme, pustili jsme na to všechno možné, pustili jsme Nmap e, port scan na nejvyšší možnou sílu, zkoušeli jsme tam hádání hesel na těch minipotech, zkoušeli jsme všechno možné. Bohužel ani tak jsme se nedostali do seznamu blokovaných IP adres. Je otázka e, možná i na kolegy, případně kolik zařízení bychom potřebovali abychom tu adresu tam do toho systému úspěšně dostali, ale tak daleko jsme se e, nepouštili. Druhý případ Pentestu, který aktuálně běží, taky moje ID. E, bohužel vám o tom nemůžu v tuto chvíli říct moc, protože to ještě běží a e, ještě nebylo možnost opravit chyby, které jsme tam našli, a že jsme některé zajímavé chyby našli, byť ne úplně v moje ID, ale spíš v těch podpůrných nástrojích. Které používají spíš naši zaměstnanci, než aby se s nimi setkali ostatní uživatelé. Z mé strany je tohle vše. Budu se těšit na případné vaše dotazy a doufám, že se vám prezentace líbila.